Začíná zápas dvojek obou týmů na podání 27letá Jelena Jankovičová. Postupný připravený útok Srbky. Hodila si Lucku zprava doleva a pak přistoupila na kříž a zahrála ten pro ženský tenis typický volej s nápřahem a s horní rotací. Velmi dobrý cit pro to, kdy má jít hráčka dopředu. A to je něco, čím Lucka v minulosti úplně nedisponovala. Teď po returnu vycítila, že bude Jankovičová v problémech a už pospíchala ke kříži a k síti. Co teď mají děvčata dělat? Fandit, anebo se jít připravovat na závěrečnou čtyřhru? Toť otázka. Ani oni sami nevědí. Ještě, že se Jankovičové nepovedl ten technický forehand, ona trochu podklouzla, ale byla u toho míčku včas. Teď měla Lucka štěstí. Zahrála poměrně pomalý volej. Teď tenhle ten, podívejte se, vysoký, vůbec neútočný, ale naštěstí se Jankovičové ten prohoz cross nepovedl. Velmi rychle zametený backhand. Absolutně bez šance ho vrátit. A hned v prvním gemu breakball.
Těsný out. Jelena Jankovičová ztrácí svůj servis. A to znamená, že Lucie Šafářová se ujímá vedení 1-0 a ona může být dnes tou hrdinkou okamžiku. Je to situace, kterou psychicky odolní jedinci a sportovci milují, zbožňují, vyhledávají. Mít tu možnost rozhodnout všechno. A to má dnes Lucie Šafářová a pro ní by to byl snový víkend, pokud by i dnes získala bod, porazila Jankovičovou a Česko vyhrálo 3-1. To by jí mohlo nakopnout v kariéře ještě výš a ještě dál. Na druhou stranu Jankovičová toho ve Fed Cupu odehrála strašně moc. Je to už její 12. sezóna v srbských a dříve v srbských a černohorských barvách a vlastně ještě v jugoslávských, protože hrála už v roce 2001. 27 dvouher vyhrála Jankovičová v této týmové soutěži, i když, už jsem to říkal včera, v těch začátcích, než se Srbsko dostalo do světové skupiny, měli hráčky z téhle země proti sobě slabé soupeřky. Z tenisově méně vyspělých zemí a tam se ty bodíky získávaly snadno. Nádhera. Šafářová je zatím jako v tranzu. Fantastický vstup do tak důležitého utkání. A znovu technický servis ven z dvorce. A pak si počkala, kam se pohne Jankovičová a zahrála do volných prostor. Šafářová vede 2-0.
Tou silovou hrou nemůže Jankovičová Lucce nijak ublížit. V její ruce není taková agresivita, taková energie. Jankovičová je spíš nebezpečná svou trpělivou hrou, rychlýma nohama. Prvních šest gemů proti Kvitové včera náramně vracela. Byla nepříjemnou protivnicí. Riskantní druhý servis. Lucka je přesvědčená o dvojchybě. Jankovičová s tím není úplně ztotožněná. A tak se podíváme na jestřábí oko. Ano, dvojchyba. 30 obě. Největší zbraň Jeleny Jankovičové, obouruční backhand po čáře. Její nejoblíbenější herní varianta. Ona je silnější na backhandu než na forehandu, ale to Lucka ví. Ví to o ní celý tenisový svět, není to žádné tajemství. Senzační pohyb Šafářové. Teď to oběhala a ještě zahrála přetěžký forehand z nízké pozice. Jankovičová ji vodila zprava doleva a pak zahrála jeden kratší úder, to je tenhle backhand. Fantasticky to tam zatočila forehandem a svojí levačkou Lucie. A má breakball na 3-0. Jankovičová teď vyrazila směrem ke kapitánovi, zřejmě má také rýmu jako Petra Kvitová, protože si přiběhla pro kapesník. Byl to pomalý míč a čárový rozhodčí zřejmě viděl dobře, i když to bylo asi hodně těsně za, ale u těch pomalejších míčů
pokud je před rozhodčím čistý prostor, tak se většinou nemýlí. Jiří Fencl, osobní kouč Lucie Hradecké. Dnes už po druhé výborná smeč ze záklonu. Opět s tím pohledem do světel. Lobby Jankovičové jsou sice obrané, nejsou to ty liftované, které jdou od vás pryč, ale mají poměrně slušnou délku. Sedmá nevinucená chyba Šafářové. Ani se to nezdá. Jindy to opticky vypadá, že Lucka je zbrklá a chybuje hodně. Teď během těch necelých třech gemů mi to ani nepřišlo, ale na počítači naskočila už sedmá nevinucená chyba. Teď přetlačila Šafářová Jankovičovou přes její nejsilnější zbraň, tedy backhand po čáře. Vzhledem k tomu, že jedna je pravačka a druhá levačka, tak mohou vyměňovat navzájem ty lineové backhandy. Je to moc pasivní, moc defenzivní od Jankovičové. Navíc teď zahrála krátký backhand, kterým Luci nalila. Ano, ten šel metr za kříž a to je ideální palebná pozice pro takový typ hráčky, jakým je Šafářová. Ne, ty čopy se sice objevovaly včera proti Ivanovičové a chodili na druhou stranu kurtu, ale stále to není zažité, není to úplně běžný repertoár hry Lucky. A znovu kapesník. Hodně věcí, které rozptylují Jankovičovou. Rýma, teď špatně zavázaný culík. To jsou všechno věci, které odvádějí pozornost. Tam!
A nakonec je z toho další prohraný servis. Bývalé světové jedničky Lucie Šafářová vede už 3-0. Příjemné sledování tohoto pořadu vám přeje Argin Max. Přípravek na dlouhodobé zlepšení erekce. Ono to není jednoduché pro Jelenu Jankovičovou vzhledem k té vzájemné rivalitě bývalých hráček číslo 1, tedy Jankovičové a Ivanovičové. Tím, že Anna Ivanovičová vyhrála ten první zápas dnešního programu a v podstatě nabídla jakousi šanci Srbsku a snížila a vykřesala jiskřičku naděje, tak teď je to na Jankovičové, aby podpořila svou krajanku a vzhledem k tomu, že obě se sice respektují, ale rozhodně kamarádkami nikdy nebyly, asi nikdy nebudou, tak možná Jelena cítí i tenhle tlak, že když to dokázala Anna, tak by to měla dokázat i ona a to jí svazuje. Cyril Suk, bývalý fantastický deblista, bratr Heleny Sukové, oba sourozenci dnes v Hledišti. A zpátky jde na své místo i Jana Novotná a tady je nejúspěšnější československá fedcupová reprezentantka všech dob, Helena Suková. V tom prvním gemu, ve kterém Šafářová podávala, šla pokaždé přes první servis, má zatím 100% bilanci, ani jednou nepotřebovala použít své druhé podání, což nemůže trvat věčně, ale je to příjemné zjištění. Teď ještě Jankovičová prosí o chvilku strpení, než si sednou někteří diváci, kam dohlédne Jelena. To znamená, že to jsou ta místa, která ruší hráče. A hra může začít. Poprvé chyba na prvním podání. Zatím je to koncert. Teprve třetí vítězný balon Jankovičové v zápase. Ona příliš nevyhledává ty přímé body. Není typem hráčky, která by sázela na nějaké vysoké riziko. Ale teď se zřejmě cítila dobře u toho returnu a zkusila to. Oh,
breakball pro srbskou dvojku. Přestože Lucka vedla 30-0, přišel nejprve silný return Jankovičové a pak dvě nevinucené chyby. Obě z forehandu. Tam je markantní ten rozdíl v postavení na podání. Když porovnáme oba dnešní zápasy, tak Ivanovičová by stála mnohem víc na backhandu. Jistila by to, aby jí nepřekvapila soupeřka tou leváckou zatáčkou, když to dcera téhle dámy nestojí tak vlevo. Znovu forehand, po třetí v jedné hře. Teď už tam byla pořádná horní rotace, aby míček nevyletěl ven. A základem byl opět první servis, který vyhnala Jelenu Jankovičovou ven z kurtu, pak zahrála výborný backhand do protipohybu. A tohle už měla být snadná záležitost a také nakonec byla. Šafářová odvrací dva breakboly a jde do vedení 4-0. A pro Jankovičovou už to musí být docela těžké pochopit ten vývoj zápasu, protože ona měla šance jak při vlastním podání v tom předchozím gemu, tak i teď při servisu své soupeřky a nic z toho. 30 minut za námi a Jankovičová stále bez gemu.
Výborná obrana. Nepříjemný čop s nízkým odskokem a Jankovičová spadla do pasti. Náramně. Teď se natáhla Lucka jako špagát. A dosáhla ten volej, který byl nesmírně těžký. Není to typická síťařka, ale tuhle situaci zvládla bravurně. Napomohl tomu ten technický forehand kratší ven z kurtu. Teď se na něj podíváme. Tady ukázala Šafářová šikovnou levačku a tady ohromný postřeh. A dobré čtení hry. Má breakball na 5-0. Jedenáctá nevinucená chyba. Odhadem z těch 11 bylo 8-9 z forehandu. Škoda, znovu výborná obrana na té Lucka s trenérkou Veselinovičovou zapracovala. To je úžasný posun kupředu, protože nelze hrát světový tenis jenom s útočným myšlením, ale občas je potřeba se také dobře bránit. 1-4, první gem Jeleny Jankovičové. V dnešním zápase věřme, že to není gem, který bude nějakým způsobem obracet vývoj tohoto setu. Ale Jankovičová samozřejmě ani ten první set nevzdává, protože ví, že v tomhle zápase se už opravdu hraje o všechno. Ke sledování finále Fed Cupu by BNP Paribas Česko-Srbsko vás zvou partner českého týmu Mero, Travel Service, ČES, BMW Kartek Group, SMP.cz, Kapsch a hlavní město Praha. Jak říkala Lucka Šafářová, Jankovičová je typem hráčky pro pomalé betony, eventuálně pro antuku. Ona hrála třikrát semifinále Roland Garros v letech 2007, 2008 a 2010. Právě v tom roce 2008 prohrála v tom přímém souboji o post světové jedničky s Anou Ivanovičovou. Hrála také semifinále US Open v roce 2006 a semifinále Australian Open v roce 2008. A pak to jedno finále proti Serene Williamsové v roce 2008 ve Flushing Meadows v New Yorku. Směry míčku při podání Lucie Šafářové. První servis vidíte z levé strany jednoznačně do backhandu Jankovičové. Do backhandu většina i servisů z pravé strany. To je to využívání levé ruky.
Pokud bude fungovat ten plán A, který má Lucie Šafářová ve svém repertoáru, bohužel asi jako jediný, protože ten náhradní program jí trochu chybí, i když, jak jsem říkal, zapracovala na obraně a mohlo by svítat na lepší zítřky, tak by Jankovičová neměla mít žádnou velkou zbraň na její hru, protože Lucka hraje o poznání rychleji, podobně jako včera Petra proti Jankovičové. A na tomhle povrchu Srbka jen těžko stíhá. Přestože je běhavá, defenzivní. Hala nahrává Lucce. No, tak to je volej jako z partesu. Petra Kvitová už také na lavičce. Nevím, jestli na té srbské je už i Anna Ivanovičová. Těžký míč. Tady se nedá Luci nic vyčítat. Hrála ho v pohybu, zkoušela tu obtížnější variantu přes vyšší síť po čáře. Obtížnější, ale také překvapivější. Ano, Šafářová vede 5-1. Zatím povolila Jankovičové dva breakboly, ale oba zůstaly neproměněné. A to znamená, že Lucie stále drží náskok dvou breaků. I k radosti svého tatínka, který přijel samozřejmě z Brna povzbudit. Byl to teprve pátý vítězný balón Jankovičové v dnešním utkání. Oproti 17 Šafářové, ale v tom se zobrazuje ten jejich herní styl naprosto rozdílný. Nátlakový tenis! A hra nad hlavou dnes zdobí Lucku. Yes.
Osmý náběh na síť a osmý bod. To je něco, co možná historie u jména Lucie Šafářová nepamatuje. Pokud získává dnes Jankovičová body, tak buď je to pochybě Šafářové, převážně z forehandu, anebo když se ho uhraje sama, což není úplně její tenisové myšlení. Ani neservíruje tak ideálně, jen 48% bodů po prvním servisu vyhrála, to je hodně málo, pod 50%. Sedmou. Šafářová může zakončit první set velmi rychle. Je konec. Náběh na síť a Lucka ani nemusela hrát volej. První sadu získává až nečekaně hladce a rychle. Poměrem 6-1 a pro Jankovičovou bývalou světovou jedničku je to veliká sprcha. Po prvním zápase Petry Kvitové jsme se vypravili přímo za ní a chtěli jsme také zjistit, jak Petra tu porážku od Anny Ivanovičové přijala. Tady je její názor. Petra Kvitová u mikrofonu České televize. Petro, vy jste prohrála zápas ve Fed Cupu po dlouhých 2,5 letech. Jaké jsou příčiny? Příčiny, tak já si myslím, že jsem nebyla úplně plná energie, docházely mi hodně síly a to prostě v tomto zápase bylo hodně vidět, protože ona do toho šla a bohužel já jsem ty výměny nemohla zvládat, takže jsem zkoušela hrát jenom na pár úderů a bohužel z toho proměnily i chyby a jí to úplně taky nevadilo, takže ona byla vyhecovaná hodně a hrála, myslím si, že líp než včera a takhle to dopadlo. Projevila se právě ta vaše únava, ten váš zdravotní stav více než ve včerejším zápase, bylo to hodně znát dneska? Já si myslím, že bohužel asi ano. Včera už jsem ke konci už taky mlela z posledního, ale tam opravdu jsem byla v laufu, tam to bylo dobrý a dneska jsem spíš přemýšlela hodně negativně ze začátku. Byla jsem taková moc hektická, moc jsem strašně chtěla vyhrát a ta energie mi ubývala, až najednou nebyla žádná. Dokonce jste mezi sety zamířila do šatny, což u vás nebývá obvykle. Co jste řešili v šatně? Já jsem se musela hlavně uklidnit, trošku se vydýchat, a abych si všechno srovnala, ty myšlenky a tak. A vlastně, když jsem to začala otáčet, tak to bylo díky tomu, že jsem se opravdu uklidnila. Chyběl už kousek tomu, aby ten druhý sečel do tiebreaku, ale bohužel. Kde jste nalezla energii v tom závěru, protože ze stavu 2-5 z toho bylo rázem drama a 5-5? Tak to ani nevím. Já prostě jsem tušila, že pro ní to taky nebude úplně jednoduchý to dohrát, když má 5-2 ve druhém setu, aby získal bod pro svoji zemi, aby se ještě udržel v tom finále. Takže nevím, já jsem se snažila furt prostě hrát, bojovat o každý míč. Petro, díky. Ke sledování finále Fed Cupu by BNP Paribas Česko-Srbsko vás zvou partner českého týmu Mero, Travel Service, ČES, BMW Car Tech Group, SMP CZ,
Kapsch a hlavní město Praha. Příjemné sledování tohoto pořadu vám přeje Arginmax. Přípravek na dlouhodobé zlepšení erekce. Tak ta přestávka mezi prvním a druhým setem bude o poznání delší, protože Jelena Jankovičová si vzala takzvaný medical timeout, to znamená čas nezbytně nutný k ošetření. A vypadá to na něco nataženého, zablokovaného. Už ležela na břiše, na zádech, teď na boku. Stará se o ní fyzioterapeut srbského týmu, dokonce tam seběhl dolů z lóže i prezident srbského svazu Slobodan Živojinovič. No nic nenasvědčovalo tomu, že by byla Jankovičová nějak nemocná, zraněná. Přijde mi, že se pohybuje normálně. Každopádně, pokud kapitán Vraneš věděl o její indispozici, mohl klidně postavit do dnešního druhého utkání Bojanu Jovanovskou, ale to je samozřejmě veliké riziko. Ani doktor Voráček není zřejmě zdravý a potřebuje masáž kotníku. Ne, tak to je noha Petry. Už jsem myslel, že si doktor Vlastimil Voráček dělá sám masáž nohy, ale je to noha Petry. Lucka se nechce nechat znepokojit tím, co se děje na srbské lavičce. Jankovičová stále leží na ručníku. Šafářová už je připravena k zahájení druhé sady. Nemá smysl podezírat Jelenu z nějakého taktického zdržování. Samozřejmě je to v běžném rejstříku některých hráčů a hráček trochu přibrzdit rozjetého soupeře. Ale tady mi to nepřijde jako pravděpodobná varianta. Celý srbský tým jako na jehlách. Obě zbylé členky týmu Jovanovská i Kruničová opřeny o ten banér. Stejně tak prezident srbského tenisového svazu. Nevidím tam nikde Anu Ivanovičovou. Neviděl jsem jí celý první set, ale to komentátorské stanoviště, které tady máme, je až u stropu, takže pouhým okem to lze poznat jen těžko, ale když kamera zabrousila na srbskou lavičku, tak jsem tam nepostřehl ani jednou srbskou jedničku. Jankovičová je na nohou. Fyzioterapeut odchází se svou brašnou a to znamená, že zápas může pokračovat. Druhým setem na podání rodačka z Brna. Je vymetený růžek. Oba čárový s připaženýma rukama. Jankovičovou je to vysoký počet, 11 chyb během necelých 8 gemů.
dnes zdaleka nemůže naplno rozvinout svou hru. Tak jako včera v těch prvních, řekněme, 7 až 8 hrách proti Petře Kvitové. Nemůže se opřít ani o return. Anna Ivanovičová dorazila až teď. A je to pro ní zatím smutný pohled. Ještě si počkáme na to, jestli je konec gemu nebo ne. Ale Jankovičová vypadá sebejistě. A nemýlí se. Výborně. To je dokonalé od Lucie Šafářové. Zatím drží ten nastolený trend. Vede 6-1 a 1-0. A troufám si říct, že je to ještě lepší Lucie Šafářová než včera proti Aně Ivanovičové. Jakoby nastal zlom. A psychicky občas labilnější Lucky Šafářové se stává odolná hráčka, ale ještě nepředbíhejme, zdaleka není konec. A na každého to může dolehnout. Ivanovičová na chvilku seděla ve vedlejším boxu vedle své maminky, teď už se přidala k celému týmu. To je přesně prostor pro absolutní riziko za stavu 0-40 z vlastního pohledu. Return buď anebo. Těsně vedle. Jankovičová dorovnává na 1-1. Samozřejmě, že na okruhu, zejména tom ženském, se stále budou pohybovat hráčky typu Jankovičové, které preferují spíš tu obranou hru, to čekání na chybu. Na druhou stranu
Myslím si, že by takové hráčky v té moderní éře tenisu měly nabízet ještě něco víc. Když už jsou obraně zaměřené, tak víc používat rotace, nejen ty horní, ale i spodní, chopy, slicey, třeba i z obou stran, stop bally, aby do toho implantovali i tyhle prvky a tím by mohly být ještě nebezpečnější, protože jen prostá obrana už na ty nejlepší v dnešní době nestačí. Lucie dnes výborně mixuje svůj první servis. Střídá rychlosti rotace a pro Jankovičovou je to velmi nepříjemné. Obrovský rozdíl v bodech získaných po prvním servisu v těch procentech. 83% Šafářová, jen 56% Jankovičová. SM končí Šafářová čistou hru a ujímá se vedení 2-1. Její srbská soupeřka měla zatím dva breakboly, v jedné hře ani jeden z nich nevyužila. Ve druhém setu se zatím k ničemu podobnému nepropracovala. Tenistka, která v letošním roce prohrála 6 zápasů z matchballů, což je svým způsobem unikát, než by ženská tenisová organizace uveřejňovala nějaké statistiky podobných případů, ale je to hodně pro Jankovičovou. Hovoří to o jakési slabší odolnosti. Nejvíc matchballů měla na turnaji v Cincinnati na Číňanku Peng Shuai 5, ale všech 5 promarnila a nakonec zápas s čínskou tenistkou prohrála v tiebreaku třetího setu 8-10. Ke sledování finále Fed Cupu by BNP Paribas Česko-Srbsko vás zvou partner českého týmu Mero, Travel Service, ČES, BMW CarTech Group, SMP.cz, Kapsch a hlavní město Praha. Příjemné sledování tohoto pořadu vám přeje Arginmax. Přípravek na dlouhodobé zlepšení erekce. Hlavně ať se Jankovičová nechytne na podání, to by mohlo znamenat nepříjemný obrat. O základní čáry je Šafářová jasně lepší.
24. vítězný balón. Jankovičová jich má jen 7. Snad nejúžasnější balón od Lucky Šafářové během celého víkendu. Nespanikařila, když viděla, že ten lob Jankovičové je dlouhý, nechala ho spadnout, zacouvala a vlastně celá výměna startovala od znova, ale počkala si, až přijde šance a dokázala tímhle slajsovaným kraťasem, že ovládá i tenisovou techniku. To bylo výborně vymyšlené, skvěle zrealizované. Tady breakball na 3-1. Suše odvrácený SM. Jakmile musí Jankovičová útočit, nebo ona nemusí, ale chce, vidí tam volný prostor, tak většinou dělá chybu. Nemá ten vítězný balón. Je schopná vracet tvrdé rány od své soupeřky, ale pak, když má sama zaútočit, s tím má problém. Breakball číslo 2. A další chyba Jankovičové, Šafářová vede 3-1. Jelena Jankovičová se dokonce dostala na vyšší počet nevynucených chyb než Lucka, což je absolutní unikát. V podstatě by se dalo říct před zápasem tenisový nesmysl. Jankovičová 15 chyb, Šafářová jenom 13. To absolutně neodpovídá tomu, s čím se obě hráčky prezentují na okruhu, ale tím lépe pro Lucku. Proto má tak jasně navrch. V součtu obou setů vede 9-2.
Kovičová neví, co má hrát. To je krása. Na to se dívá nádherně. Šafářová servíruje jako Spartesu, vede 4-1. A pokud tenhle zápas dotáhne do vítězného konce, tak je to unikát v tom, že určitě hraje svůj nejlepší zápas ve Fed Cupu v tom nejdůležitějším momentu, což je o to zvláštnější, ale o to příjemnější. Celý zápas trvá 1 hodinu a 3 minuty, což je svým způsobem dost na to, že je to 6-1 a 4-1, vypadá to jako snadná záležitost výsledkově. A Jelena Jankovičová má slzy v očích, to není pro srbský tým dobrá zpráva. A ten pohár, nádherná stříbrná trofej, kterou jsme viděli, ta se blíží k českým rukám. Že by v sobě Jankovičová už nenašla ani kousek energie na otočku. Je to velká bojovnice. Hráčka s obrovskými zkušenostmi. Fed Cup hraje od roku 2001. Přesně po tomhle toužila společně s Ivanovičovou, i když ne v každém roce společně, ale někdy třeba na střídačku vytáhli tenhle tým až do světové skupiny. Poprvé jí hráli teprve v roce 2010. A teď mají šanci poprvé získat trofej, ale Jankovičové to nejde. A Šafářové naopak skvěle. A Lucce chybí posledních 7 bodů. To je jednoznačně nejlepší utkání Šafářové v historii Fed Cupu. Jako by si to schovávala na tenhle moment, na tuhle chvíli před domácí publikum. Jankovičová je odevzdaná. Je to hodně sladké pro Lucku Šafářovou. Teď si to musí užívat. 14 000 lidí za ní. A naprosto demoluje svou soupeřku. Vede 6-1, 5-1 a bude servírovat. A na nohou je i taková hráčka jako Jana Novotná. Teď už všichni věří, protože to, co předvádí dnes Šafářová, to je jako z jiné planety.
Možná by mohla chytit raketu obráceně tou hlavou do ruky a hrát rukojetí a stejně by to trefila. Trefuje úplně všechno. Odkudkoliv, kamkoliv. Lucie Šafářová má 3 matchboly a pokud jeden z nich promění, Česko obhájí vítězství v týmové soutěži zvané Fed Cup. Na domácí půdě v pražské O2 aréně vede po 3 zápasech 2-1 a ten rozhodující finálový 3. bod může přidat Lucie Šafářová za několik sekund. Vítězstvím Petry Kvitové jsou to body 3 a to znamená, že Česko poráží v pražské O2 aréně ve finále letošního ročníku Fed Cupu Srbsko 3-1. Úžasný výkon Lucie Šafářové, naprosto spanilá jízda, koncert. Skláním se před tím, co předvedla. Fed Cup hraje od roku 2004, ale tohle nikdy českým fanouškům ještě nenabídla. Jako by potřebovala, aby na ní ležel balvan zodpovědnosti. Jako by potřebovala hrát před domácí vyprodanou halou, ale tohle věřím, že Lucku nakopne a odrazí se ještě lepší sezóně. A že třeba příští rok, až budou naše děvčata hrát znovu Fed Cup a znovu o trofej, bude Šafářová už členkou první světové desítky, protože herně na to rozhodně má a psychicky dnes ukázala, že také. Byla to těžká chvíle za stavu 2-1. Všichni počítali s tím, že Kvitová získá ten 3. bod, že bude hotovo a že Šafářová už nebude muset hrát. Nakonec to bylo všechno jinak. Nastoupila proti bývalé světové jedničce, ale tu převálcovala za hodinku a čtvrt 2x6-1. Radost mají rodiče, radost má celá hala, celé Česko, které fandilo našim tenistkám, ale především Lucie Šafářová. Teď si bude užívat pozornosti médií, tak jako nikdy. Bude možná ještě víc v centru zájmu než Petra Kvitová. Ale na tom poháru, na té trofeji se samozřejmě podíleli, dá se říct, obě dvě stejným dílem, protože Petra získala důležité 2 body ve Stuttgartu v prvním kole světové skupiny. Další 2 důležité body proti Itálii v Ostravě, tam přidala Lucka také jeden.
ale finále je finále a Šafářová odvedla během celého víkendu fantastickou práci a opravdu zaslouží veliké uznání. Českého fedcupového týmu, která ve finále přispěla k vítězství dvěma body Lucie Šafářová. Lucko, obrovská gratulace. Jaké zažíváte pocity? To je asi nepopsatelný. Je to úplně úžasný pocit a ta atmosféra tady je naprosto úžasná. Pojďme zhodnotit ten dnešní váš výkon. Já myslím, že jsem hrála naprosto neuvěřitelně. A opravdu, to je takový ten den, kdy člověk upadne, na co šáhne a strašně jsem chtěla vyhrát a jsem strašně šťastná. Ten moment, kdy se Jankovičová v podstatě neměla k tomu, aby nastoupila do druhého setu, byl určitě nepříjemný. Jak byste to vnímala? Tak já jsem se soustředila míč od míče a pořád jsem hrála strašně dobře a měla jsem hroznou převahu, tak jsem se snažila, aby to tak bylo až do konce a povedlo se to. Český tým po sedmé v historii vyhrál Fed Cup. Po druhé za sebou, vy jste byla u toho i loni v Moskvě, ale je to jiné, protože tam jste nepřispěla ani jedním bodem a tentokrát máte na tom o to větší zásluhu. Tak je to úžasný, protože je to doma v Praze a před našima fanouškama, takže neuvěřitelný. A váš osobní pohled na to, co jste tady o víkendu předvedla, byl to třeba váš životní výkon ve Fed Cupu, možná i v kariéře? Ve Fed Cupu určitě a v kariéře myslím, že je jeden z nejlepších zápasů dneska, co jsem odehrála kdy. Díky, velká gratulace. Díky. Just phenomenal, and I think we saw today great tennis. First match from Anna was unbelievable performance, and now. Ke sledování finále Fed Cup